vítejte ve Stockholmu ve Švédsku. Zdraví vás Robert Záruba a se mnou je u mikrofonu Petr Vichnar. Vysoká hladina adrenalínu je při mistrovství světa v hokeji vždycky zaručená, Roberte. A dnes tu máme v rámci turnaje každého s každým zápas mezi Švédskem a Slovenskem. Tenhle tým bude potřebovat, aby všichni hráči podali optimální výkon. Stojí proti mužstvu, které dokáže podle potřeby pružně měnit taktiku. Má ve svých řadách specialisty prakticky na všechno. Hazování vyhrává Švédsko. Ve středním pásmu se kotouče ujímá soupeř. Rychle pálí. A je tam, to byl ale rychlý gol. Jeho střely zápěstím jsou přesné a rychlé. Natáhne, vypálí a puk letí z hole rychle jako blesk. A přesně tam, kam střelec chce. Slovenska zahajuje zápas rychlým gólem. Ten rychlý nástup se jim vyplatil a máme tu první gól. Offside Slováků. Bude za chvíli ve hře. Drží moc dlouho. Hráči se sjíždějí na vhazování. Tvrdě střílí z přihrávky. Branka vypadla ze svého postavení, hra se přerušuje. Bude se vhazovat. Švédi zase vyhráli vazován. Pálí z voje. Obránce zastavil střelu. Kotouč získává Švédska. Jeden na jednoho. Byl složen k zemi. Postavení mimo hru Švédsko. Tvrdý zákrok. Je jasné, že je potřeba hrát s velkým nasazením a důrazem. A tenhle hráč to opravdu umí. Sudí dává signál pro vhazování. Vhazování vyhrává Švédsko. Tým Slovenska jede s pukem ve středu. Puku se zmocňuje Slovenska. Je volný, vystřelil z místa před brankou. Jeden na jednoho. Skóruje a vyrovnává na 1-1. Přichází o svůj náskok. A jestli to tak půjde dál, bude dnes možná ve vedení každou chvíli jiný tým. Otrpěl náraz. Lamberg. Tvrdý konec. Celou přihrávku. Rychlá střela na bránu. Opět chyta. A potom
kouč má Lamberga. Vypálil puk zprava. Tvrdý konec. 2-1. Střílí puk na bránu. Další střela, další zákrok. Pálí na bránu. Matson. A puk má Švédska. 1-1. Střílí puk zprava. O, zvoní tyč. Zachytává celou. Tým Švédska se zmocní jako touče. Kotouč získává Švédska. Schröder nepustil gol. Puku se zmocňuje Švédska. Jeden na jednoho. Střílí puk na bránu. Tým Slovenska má puk. Vrací se za svou branku. Přihrávka se mu nepovedla. Rozhodčí píská postavení mimo hru. Se opět začíná. Kristofferson vyhrává v hazování. Podívej se, jaký má tento brankář perfektní rozklad. Ano, jakoby úmyslně odkrýval mezeru mezi betony a provokoval střelce a pak na poslední chvíli zasáhne a je po šanci. Tvrdý konec. Pravují se na vazování. Švédi zase vyhráli vazování. Salonen. Přihrávka zachycena. Rozhodčí bude vylučovat. Je vyloučen. Zahákování. Podívejte se na záznam a uvidíte jednoznačně, co se stalo. Všimněte si té hole. Slovenska se teď pokusí využít početní převahy. Tohle je jejich dnešní první přesilovka, ale je jasné, že se dočkáme i další. První přesilovkové formace mají skvělou útočnou sílu. Klakson oznamuje konec první třetiny. Stav před přestávkou je vyrovnaný po gólu na každé straně. Všechno je připraveno na zahájení další třetiny. Tak se podívejme do středového kruhu. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Švédi zase vyhráli vazování. Vystihl přihrávku. Vyhazuje puk ze třetiny. Kotouče se zmocňuje. Rimen otočka. A je tam gól! Druhé třetiny uběhlo jen pár minut a máme tu nového vedoucího. Ještě zbývá spousta času na vyrovnání. Pálí na bránu. Ještě, že to chytil. Dvoubranková ztráta by se těžko doháněla. Pukem. Přes střed. Posílá prudkou střelu. Neprošlo to, zblokovaná střela. Švédi mají kotouč. Střílí puk na bránu.
postřek, dává gól a zvyšuje stav na 3-1. Střílí. Tým Švédska si drží puk. Schröder odrazil puk pryč. Dva na jednoho. Je volný. Golman drží kotouč. Je připraveni na vhazování. Vhazování vyhrává Slovensko. Dělovka. Tuhle střel také chytil. Čárový rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. Kotouč přejel přes čáru. A máme tu vhazování. Vhazování vyhrává Švédsko. Za brankou. Prudce pálí. 2-1. Střílí. Tým Slovenska je u puku. Dva na jednoho. Střílí puk na bránu. Znovu rána od tvrdě střílí z přihrávky. Tým Švédska má kotouč. Střílí puk na bránu. Střela zastavená před brankou. Švédska má puk pod kontrolou. Jeden na jednoho. Už se blíží k brance. Máme tu další střelu a blokuje střelu. Perfektní práce. Zblokovaná střela. Jeden na jednoho. Stojí se. Dává gol! Krátce před druhou přestávkou snižují náskok soupeře. Hudko, získá puk, Slováci mají kotou. Ve středu. Dává tvrdou střelu. Lamberg. A puk má Slovenska. To byla tak rychle vypálená rána, že gólman měl velmi málo času na nějakou reakci. Pěkný gól. U Slovenska přímý gól a stav je opět vyrovnaný. A kdyby se jim podařilo dát před přestávkou ještě jeden rychlý gól, dodalo by jim to do poslední třetiny hodně sebevědomí. Kotou získává Švédska. Celý puk. Puk si bere Švédska. Opět chytá. Jeden na jednoho. To je ze druhé třetiny. Vše stav před přestávkou je nerozhodně 3-3.
Začíná poslední třetina a dnešní vítězem může být pořád kterýkoliv z obou soupeřů. Rozhodčí je připraven hodit puk. Další zákrok, vystřelil z voleje. Další rána. Švédska se dostává ke kopouči. Tvrdý konec. Gudmundsson. Rozhodčí ponechává úhodu. Bude vyloučen za podražení. Slovenska má před sebou další přesilovku. Tu první promrhali, tak jsem zvědavý, jestli to teď dopadne lépe. Hazování vyhrává slovenské mužstvo. Riemann se zmocňuje puku. Zachytil puk. Tým Slovenska se zmocnil puku. Posílá puk rychle dál. Tým Slovenska jede s pukem. Pálil na bránu. Dává gól! To byl gól v přesilové hře! Když jede na bránu, dokáže se trefit přesně kam chce. A to všechno díky té skvěle zvládnuté střele zápěstím. Puk si bere, Švédska, přihrávka zachycena. Tvrdý konec, Hudko. Přenechal puk soupeři. Vrací se za svou branku. Lamberg dává tvrdou ránu. Nasadil svižnou ránu. Další zákrok, pálí z voleje. Lamberg za brankou. Nilsson. Pálí! O, zvoní tyč! Přerušuje kombinaci soupeře. Sutlho! Tým Švédska se zmocnil puky. Šance! Kredl zadržel puk nohou. Tým Slovenska sebral puk. Tým Švédska s pukem. Cílí puk na bránu, je za brankou. Horní tyč, puk letěl mezi diváky a zápas se přerušuje. Co říkáš na tohle hráče? Není to zlé, jedna střela, jeden gól. Uvidíme, jestli se mu podaří dotáhnout to na dvě střely a dva góly. Možná to je. Puk bude za chvíli ve hře. Zmazování vyhrává Švédsko. Střílí puk na bránu. Švédi se zmocňují puku. Zkouší se obtočit kolem brány. Schröder zničil střelce.
Spurzy. A další střela. Schröder nepustil gol. Střílí na bránu. Obránce zastavil střelu. Riemann získává puk pod kontrolu. Matson střílí puk na bránu. Opět chytá. Díky tomuhle zákroku brankáře je o výhře možná rozhodnuto, Roberte. Tým Švédska odvolává brankáře. Mají pocit, že při hře 5-5 už nemají ve zbývajícím čase moc velké šanci. Proto vyskují. Tvrdě střílí z přihrávky. Puk ale končí na holých Švédsk. A jej, horní tyč. Vystřelil zvoje. Střílí. Tým Švédska v akci. Odhodil ho. Pálí zvoje. Zákrok Schröder. Holmu ve Švédsku se s vámi loučí Robert Záruba a Petr Vichnár. Naslyšenou příště.